Základní umělecká škola Choceň vznikla v roce 1945 jako městská hudební škola, která navazovala na bohatou činnost privátní choceňské hudební školy. Existuje tedy již přes 70 let. V současné době vyučujeme v Chocni v budově zámku a na odloučeném pracovišti v Brandýse nad Orlicí. Základní umělecká škola Choceň je příspěvková organizace zřizovaná městem Choceň. Ředitelkou školy je magistra Ivona Filipová a zástupcem ředitelky magistr Milan Duspiva. Ve škole vyučujeme 4 obory. Hudební, taneční, výtvarný a literárně dramatický. Ve všech oborech žáky přijímáme od první třídy základní školy, tedy od 6 let. První 2 roky jsou zařazeni do přípravných ročníků, dalších 7 let pak mohou navštěvovat školu jako žáci prvního stupně a pak ještě 4 roky jako žáci druhého stupně. První i druhý stupeň jsou zakončeny absolventským vystoupením nebo absolventskou prací. Kapacita školy je 560 žáků a v posledních letech je zcela naplněna. Z toho důvodu momentálně nenabízíme studium pro dospělé. Podobně jako v ostatních základních uměleckých školách, je i u nás hudební obor nejstarší a zároveň největší co do počtu žáků a učitelů. Vyučujeme v něm hře na klavír, akordeon, kytaru, harfu, housle, violu, violončelo, kontrabas, zobcovou flétnu, příčnou flétnu, trubku, tenor, trombon, tubu, lesní roh, klarinet, saxofon, bicí, cymbál a také sólovému zpěvu. Obvykle se žák celou dobu studia věnuje jednomu nástroji nebo sólovému zpěvu. Kromě hry na nástroj mají všichni žáci v učebním plánu od prvních přípravných ročníků hudební nauku, ke které se ve vyšších ročnících přidává komorní a orchestrální hra, případně improvizace. V případě individuální výuky může žák zdarma navštěvovat přípravný dětský sbor Písnička nebo dětský pěvecký sbor Zvukoboráček. Pěvecké aktivity výborně rozvíjejí sluchovou představivost, což se zpětně příznivě odráží při hře na nástroj. V hudebním oboru je výuka organizována individuální formou, tedy jeden na jednoho. Součástí učebního plánu tanečního oboru je taneční průprava, na kterou navazuje předmět současný tanec. Důraz je kladen na svobodnou tvůrčí činnost s nezbytnou improvizační složkou. Výuka pracuje s prvky moderního a lidového tance. Každoročně se žáci koncem školního roku účastní skoro festivalu tance a hudby na nádvoří zámku. Hlavními předměty výtvarného oboru jsou plošná a prostorová tvorba, ke kterým přistupuje bohatá nabídka volitelných předmětů, například loutkářství, knižní vazba, film, fotografie, šperk a mnoho dalších. V literárně dramatickém oboru se žáci připravují na divadelní představení. Zdokonalují se v přednesu a práci s textem. Výsledky práce naší školy můžete vidět v průběhu roku na koncertech, výstavách, tanečních vystoupeních a divadelních představeních. Jak učitelé, tak naši žáci spolupracují s městem Choceň a aktivně se zapojují nejen do zdejšího kulturního života.
Mnozí z našich absolventů se aktivně zapojují do různých souborů, jakými jsou například dechový orchestr Choseňačka, Dixieland, saxofonové kvarteto Sax Kvé, taneční soubor Prozatím nebo smíšený pěvecký sbor Kantus. Přijímací řízení do všech oborů probíhají od konce dubna do června. Před přijímacím pohovorem je potřeba vyplnit elektronickou přihlášku, kterou najdete na webových stránkách naší ZUŠ.